Dobrý den, jsem rád, že se vidíme u Expressu města Hradce Králové. Začíná poslední květnový díl, tak pojďme na něj. Základní umělecká škola Střezina v Hradci Králové je největší svého druhu v České republice. Navštěvuje ji přes 2000 žáků a letos slaví 45 let. Jako dárek jí město nadělilo rekonstrukci, kterou si už dlouhou dobu zasloužila. První etapa bude hotová na konci tohoto roku. První část rekonstrukce spočívá v kompletní obnově výtvarného a tanečního pavilonu a také spojovací chodby. Díky velikosti budovy není omezena výuka. Kromě omezení nějakého, že nemůžeme využívat zahradu třeba pro výtvarníky, se přestavuje pavilon pro výtvarný obor, vlastně na místě původní jídelny školní, takže budou mít svoji velkou budovu. Momentálně sídlí tady ve druhém patře a částečně i v budově jesličky, takže to všechno se pak sestěhuje. Tato etapa město vyjde na zhruba 75 milionů korun. Na tu následující bude ještě soutěžit zhotovitele. Město vynaloží přibližně 300 milionů ve dvou etapách. Ta druhá etapa bude následovat až v roce 2024. Jsou to prostředky, kterých v žádném případě nelitujeme, protože 2000 mladých lidí, převážně dětí, se může věnovat velmi ušlechtilé zábavě, hudbě, výtvarnému umění, divadelnictví, tanci a podobně. V současnosti bude město financovat rekonstrukci z vlastních zdrojů. V budoucnu má ale v plánu usilovat o dotaci například z ITI. Hradec Králové řeší otázku navýšení ceny stavby nového multifunkčního stadionu. Sdružení stavebních firem, které sportovní stánek buduje, si vyžádalo jednání s radnicí právě kvůli citelnému zvýšení cen stavebních materiálů a dalších vstupů. To by mělo ovlivnit vysoutěženou cenu 568 milionů korun. Magistrát požadoval od dodavatelů podklady, které v těchto dnech dostal. Požadavky se bude zabývat vyjednávací tým. Následně se bude licitovat o případné změně cen za stadion. 21 milionů korun. Tuhle sumu už má Královéhradecká radnice přislíbenou z evropských fondů na rekonstrukci křižovatky Fortna. Peníze by měly putovat na výstavbu dopravního terminálu, jde zhruba o 90% nákladů na tuto část oprav. Radnice si podala ještě jednu žádost na pokrytí dalších nákladů, u té na výsledek čeká. Rekonstrukce vyjde celkově na 63,6 milionů korun. Kromě zmíněného terminálu vznikne na frekventovaném dopravním uzlu kruhový objezd. Pondělí 6. června se v Hradci Králové bude mluvit o vývoji Salonu republiky v následujících 20 letech. Radnice ve Velkém sálu Adalbertina pořádá veřejné projednání ke strategickému plánu rozvoje města. Občané se budou moci vyjádřit ke klíčovým oblastem. Stávající vedení chce konkurenceschopné, zdravé, chytré a dobře řízené město s efektivní infrastrukturou, kde se dobře žije. Akce začíná v 17 hodin. Koupaliště Flošna v pátek zahájilo sezónu. Návštěvníkům se brány otevřely v 10 hodin dopoledne. První nadšenci si tady užívali vodu, která měla kolem 26 stupňů. S naší kamerou jsme na Flošnu zavítali okolo poledne. Bylo nádherných 25 stupňů a to přilákalo zhruba stovku návštěvníků. Hned od rána přišlo docela dost návštěvníků, takže jsme spokojení. Zájem je veliký. Otevírací doba je zatím v květnu od 10 do 19 hodin. Ale postupně, jak se bude oteplovat a zlepšovat počasí a pokud bude zájem a pokud budeme mít dostatek zaměstnanců, tak budeme tu otevírací dobu prodlužovat a o prázdninách doufáme, že budeme mít otevřeno od 6 od rána do 8 do večera. Super, hlavně pro malé děti. Tamhle mám malou holčičku 3letou, takže bezvadný. Co se tady líbí nejvíc? Plavala jsem a tamhle na lehátkách jsem byla. Lidé si oproti minulému roku musí na vstupném připlatit 20 korun. Především protože došlo k opravdu značnému navýšení cen energií, především u elektrické energie, kde předpokládáme, že zaplatíme asi 400 tisíc měsíčně navíc. Minulý rok Flošna trhla rekordy. V jednom z tropických dnů ji navštívilo kolem 6 tisíc návštěvníků. Vzhledem k tomu, že je letos zavřené pardubické koupaliště na Cihelně, dá se předpokládat, že budou návštěvníci jezdit i ze sousedního krajského města. Z dnešního dílu je to vše. Mějte poklidný zbytek dne a brzy opět na viděnou.